Takže čau, já jsem Wendy a vítám vás u mojeho videa. Dneska to bude něco jako mini unboxing. Je to vlastně to, že vám budu ukazovat věci, které jsem si koupila. A promiňte, že vychází tohle video tak později. Měla to vyjít dřív, ale jsem trošku nemocná, teďka mám antibiotika, ale jako jinak v pohodě. Prostě teďka nechodím do školy, tak jsem si řekla, že když mám konečně volno, takže bych mohla natočit takové video. Napřed omlouvám za můj hlas, jestli je moc blbý. A jdeme na to. Jako první věc bych vám ukázala tady tenhle můj nový obal konečně na telefon. Je takový jako růžový, přijde mi. Zajímavá růžová, není to vínová, ale je to taková zajímavá růžová prostě. Takže a stále jenom 300 korun. Fakt jako boží, líbí se mi a je to dobré, že ten telefon do toho jenom dáte, potom tohle zatáhnete a ten telefon vám prostě vyjede, že to je úplně boží. Jako další věc bych vám ukázala, že jsem si v Ostravě koupila hodinky. Nevím, opravdu se omlouvám, že nevím, v jakém obchodě to bylo, ale je to značka Olf. Je to takhle vypadají. Zezadu vypadají takhle, stále 1000 korun. Jsou pěkné fialové, moje fialová je taky moje oblíbená barva, takže jako super, úplně se mi strašně líbí. Jako další věc bych vám ukázala tady tohle triko. Je to s takovým tygříkem, zezadu je bílé, stálo 150 korun, koupila jsem ho tady ve Valnezu v Kiku. 150 korun, já si myslím, že je fakt super a jako je volné, ta látka už je úplně super, úplně je volné prostě, fakt, úplně hladké, když ho máte na sobě, takže jako doufám, že si ho taky můžete koupit. Takže fakt a 150 korun, jako, takže úplně dobrá cena. Jako další věc, tady mám takové rifle, jsou ještě sice větší, ale já na to můžu mít nějaký pásek a v nohavicách jsou mi taky větší a jsou mi trošku delší, ale byl tam potom menší, ale ty mi byly krátké, takže jako je to dost blbý. Takže jsem si koupila tyhle, fakt musím uznat 250 korun za takové rifle, až je k tomu červené, takže jsou úplně fakt pěkné, mně se líbí a jako jsem s nima spokojená. Jako další věc jsem si koupila tady tenhle pásek, stál 115 korun, zdá se mi, že to je hodně dobrá, zezadu je takový černý, pak je teda takový zlatý, fakt se mi líbí, jako 115 korun se mi zdá, že to je úplně super cena. Můžu ho nosit na cokoliv, třeba na nějaké šaty, nebo na nějaký jako pásek prostě na gatě, to taky můžu, protože když tam budeš mít třeba delší triko, tak ten pásek to opravdu jako nepůjde vidět, hlavně, že ti ty gatě nebudou padat. A potom jako poslední věc, tady mám takové modré triko se zebrama, líbí se mi, taky jsem toto triko jsem koupila v Deichmannu u Lidlu, stálo taky 150 korun, jako myslím, že je hodně pěkné a jako 150 korun, mám ho sice, je trošku větší, ale zase ono je lepší na tom, že já nemám ráda, když jsou úplné věci prostě, na mě tam byla menší. Ale to mi bylo úplně úplné. Jinak by bylo dobré, ale úplné. A já úplné věci prostě nesnáším. Takže mně se líbilo spíš toto mi je takové volnější, takže je super. Ta látka je taky super, vůbec to nekouše, nic neškrábe, takže úplně super. Doporučuji si ho koupit. Najde to i v Kiku, tam jsme ho taky viděli, ale už jsem ho měla koupený, takže bohužel. Ale do Kika tam se taky můžete jít podívat, tam je úplně to samé, takže jako si myslím, že super. A tohle je z dnešního videa všechno, takže já se s váma loučím. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, nebo dislike, anebo odběr a můžete mi napsat i něco pěkného do komentáře. Tak jo, tak ahoj!